Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Já jsem Matěj Dubský a toto je pořád Show and Tell. Dneska takový speciální díl a klasicky si v Show and Tell ukazujeme nové karty, které jdou buď do nabídky, nebo mě do sbírky. A dnes tu máme nabídku, kterou zkombinuji i s breakem a budeme se soustředit jenom na sérii Apex Stager. Velice oblíbená série. Už jste mohli vidět break 4 boxů u nás na webu i na YouTube a proběhlo to aukcemi. Myslím si, že to bylo úspěšné a vzali jsme další 4 boxy, které jsme otevřeli. A nebudu vám k tomu točit zase to klasické povídání, ale spojím to s kartami, které přišly na přeprodej a nebo jsme získali z group breaku. Jsou tam i nějaké, které jsem nakoupil v zahraničí. A takže nové karty Stager, které půjdou do nabídky, na to se podíváme teď. A hned na to naváže break 4 boxů Stager, nebo dalších 4 boxů, který byl opět celkem fajn. Měli jsme více jak 14 dní pauzu, dával jsem i po delší době příspěvek na sociální sítě. Web jel do té doby normálně, nebo expedice a přidávání karet normálně fungovalo, a jenom co se týče vlastně YouTube a nějakých sociálních příspěvků jsme si dali menší pauzu. Mě zaměstnává hlavně a práce na nové verzi, která prostě se stále prodlužuje, furt se tam něco objevuje, ale je to na dobré cestě, opět nebudeme říkat, kdy to bude. A musel jsem tak odložit i 22 minut a tak dále, nicméně 22 minut už se chystá, takže dnes ještě si dáme show and tell, zítra možná ještě taky jeden show and tell, nebo balíčky, mám i nějaké balíčky a pak už se vrhneme na 22 minut, které by měly být dva díly v krátké době, mám tam nachystaný nějaký obsah, mám od vás nějaké dotazy, takže se na to celkem těším, ale nebudu už zdržovat a jdeme se mrknout na Stager, co tu máme. Na přeprodej přišlo od kluků vlastně od Martina Šupiny a Matěje Bláhy, a co se podařilo jim v brejcích většinou, nebo otevřít, takže klasika Otava od Matěje, Brady Tkačak na řadových kartách, a Artem Zub jako ruký Otavy. Od Martina Šupiny je tu Brad Hall na řadové kartě, Nolan Foot ruký karta, Roman Josi Blue do 45, a pak tu jsou Prodigies, Nolan Foot a Ty Smith na Prodigies Red do 75 a Ty Dellandrea a taky Prodigies Red do 75. Potom výsledek breaku právě na Top 4 Collectors.cz neboli na Facebooku právě, který spravuje Martin Šupina, a jsme měli dva týmy v Mastercase, jeden levnější, jeden dražší. Nic extra se nekonalo, ale myslím si, že se to i tak povedlo. Měli jsme Blues, které tam vlastně, co se týče nováčka, mají myslím pouze Joela Hofra. A na řadových kartách mají ale hodně hráčů, plus legendu Bretta Halla, kterou můžete vidět. Vlastně jste viděli jednu od Martina. A je tam možnost pak Glenn Hall a Brett Hall na Century Momentus, což ty inzerty tam bývají celkem často, takže ten tým byl levnější. A pak z dražších týmů jsme měli Montreal, který naopak má hodně nováčků, i když ne všichni jsou lákaví, ale pak tam byl hlavně Carey Price a Guy Lafleur, který ještě tady v této sérii má podpisy, to podařilo se ještě než nás bohužel Guy opustil, tak tam je možnost podpisu Guy Lafleura, což mě velice lákalo. Takže jsme měli St. Louis, tam se povedly pouze dvě karty, a to tedy řadová karta a tahle parádní redka do 85, Bretta Halla, takže žádný Ryan O'Reilly nebo Braden Shen, tady ty klasická jména. Celkem mě překvapilo, že třeba Jordan Binnington není na Stager, ale tenhle Brett Hall se povedl. A tady to je všechno výsledek Montrealu, ale nepovedla se žádná pecka a hlavně nebyl ani jeden Carey Price, tak se podíváme, co jsme tam měli za tu cenu. Řadovka Brendana Gallaghera, řadovka Guy Lafleura. Portréty se mi velice líbí letos, portrét Jonathana Drouina, a ten byl hnedka dvakrát. Hayden Verbeek,
A ten, myslím, hraje na Slovensku. Docela levný nováček, ale třeba pro slovenské sběratele. A to může být zajímavé jméno. Doufejme, že bude zajímavé jméno, protože podívejte se. A je i na zelené do 75. A je po druhé na zelené do 175. Asi nejlepší z těch men, nebo slušnější z těch men je Jake Evans. A to je asi nejlepší karta, která se nám v breaku povedla. A byla hned na začátku toho caseu, takže jsem byl celkem natěšený. A pak už to nic extra nevyšperkovalo. Bylo to třeba nějaký limit Kerryho Price. Nicméně tady podpis ruky, podpis Jakea Evanse do 199. Takže slušný, jo. To prostě zkoušíme to, většinou se nám daří v těch brejcích. Je to zase styl, jak získat nové karty. A pak jsem pořídil něco já. A tohle tuším z Německa. Jsem podařilo se nadprodejce z Německa. Tady Ilja Sorokin. A Century Momentos, ty jsou pěkné. A v green variantě do 149 Mark Messier. A pak dva čeští hráči. A to Dominik Kubalík na zelené do 175. A Vítek Vaniček na podpisu, ruký podpis do 199. A ta fixa, i kdyby na tom povrchu malinko vynechává, není to nějak rozmazaný nebo tak, ale není to úplně, jak kdyby plynulá ta barva. No. A má to hodně těch podpisů. Třeba zase Century Momentos z Haška, co jsem viděl, tak má to podepsaných skoro, to vypadá jak propiskou. Ta fixa je dosti tenká, což je podle mě škoda. Tohle mi přijde lepší. Takže to jsou Stager, které přidáme do nabídky s tímto videem. A teď si dáme střih na break 4 boxů a prdek Stager, které jsme otevírali již dříve, ale ještě jsme je nestihli zveřejnit. Tak se na to podíváme. Mohl by už padnout nějaký lepší hit. Jsme neodolali a pořídili další. Tak budeme postupně po jednom boxu, dokud nenarazíme na nějakou pecku. Tak. Už to neuvidíte. Takže. První řadová karta je Nick Schmaltz z Arizony. Druhý je Martin St. Louis za Tampu. A náš nováček je Martin Kaut z Colorado na 399, to je super. A paralelky. Igor Šestěrkin, super jméno, na paralelce do 175. Zatím pěkná jména. Gabe Villardy, Rocky, Green do 175. Určitě není špatné jméno. A tady máme super kartu. A horší jméno, nicméně Filip Kurašev jsme měli vlastně ten Prodigy patch a ten se prodal celkem slušně. A je to vlastně portrét ruky v red variantě do 25, 23 z 25, Filip Kurašev 5. A podpis máme hezký Joel Hofer, jsme jej zmínili. A nadějný brankář St. Louis, moc to zatím neodchytal, proto má na všech roky kartách tuhle fotografii. Nicméně do budoucna velice zajímavá karta. A ještě v paralelní variantě do 85 ruky podpis, takže paráda. A poslední kartou, paráda, Gordy Howe, Century Momentus. Super, tak to byl moc povedený box, to mám radost. Číslo 39 na konci nebyl, Dominik Hašek, nicméně brankářský box to byl, z podpisově, uvidíme co tady. Takže
To je Jarlík Dubois, první řadová karta. Za Winnipeg. Andrej Svešníkov je druhá řadová karta. To už jsme měli vlastně na podpisu. A náš nováček je opět z Chicago, tentokrát Ian Mitchell do 399. Kirill Ustimenko. To je ten špatný Kirill na roký kartě, nicméně to brankář. A Philadelphia, rookie portrait do 99. A jdeme na parálky. První zelená parálka je Logan Sunny a Green do 175. Tak tady se nám zatím jména moc nedaří. A tady budeme mít update, podpis a je to loňský update a celkem slušný nováček Emil Bemström z Columbus Blue Jackets. Zajímavý podpis. A je to do 199, si dobře vidím na tom světle. A měli bychom mít teda ještě jeden podpis, si se napletu. A je to tak, a je to super. Pavel Francouz do 199, teďka jedno z nejžádanějších jmen, takže na 30, není to 39 ze 199, ale 30, krásný podpis Pavla Francouze, takže dva ruký podpisy v jednom boxu. To je slušný. A nakonec to uzavírá Patrick Kane na insertu Gravitas. Paráda, takže spokojenost i s druhým boxem. Třetí box. Ještě čekáme na nějakou tu pecku, která nás teda vyvede z míry. Já doufám, že se něco takového podaří. Tak, řadová karta je Nico Hischier, druhá řadová karta je Tomáš Hertl, ne. A nováček je Gabe Villardy, to už jsme měli na parálce, tak máme i na základní do 399. A první parálka je Dylan Cousins, určitě super jméno, na Prodigy Green do 149. Druhá paralelní karta je Jonathan Huberdeau na Green do 175. Jeden z nejproduktivnějších hráčů uplynulé sezony. Ohoho. Tak a tady máme parádu a to je Wayne Gretzky Blue do 45. Nádherná karta. To je super, to mám radost. No, takové jméno jsme potřebovali. Ještě na podpisu by mohlo být, ale nebudeme se stěžovat. Paráda. Podpis bude slabší a je to Liam Foody z Columbus Blue Jackets do 199. A poslední karta je Oli Juolevi na Prodigies. Takže kdyby tam nebyl ten Vane, tak hodně slabý box. Nicméně ten Gretzky tomu dává. Hodně přidává, je to super. Nevím, jak hodnotit tenhle box, Gretzky je parádní, ale nováčci. I když ten Cousins taky není úplně špatný, tak jo, nebylo to nejhorší. Tak a dáme si poslední box s pořádným podpisem. Chvilka napětí. Kdyby byl tlustší. To bude zase s updatem. Tlustá karta tam není. Doufujeme, že bude nějaká nízkolimitovaná. Takže řadová karta John Klingberg z Dallasu. Druhá řadová karta Martin Brodeur z Devils. Je super. Tyhle legendy na tom. Nováček je Filip Maje do 399. První paralelní karta je nováček Jonas Johansson, nebo Jonas Johansson, brankář Buffalo na green variantě do 175. Portrét. Tenhle je ale krásný. Je to Mike Richter, nádherná karta do 99. Super, tyhle se mi moc líbí.
Brodor, Richter. Tak. Další Chicago. Red Paral Karuki do 85 Reese Johnson. A teď si myslím, že máme super podpis. A to je Century Momentos Glenn Hall. Vidíte, že ten podpis, na něm se už jde vidět věk legendy. Že se mu trochu klepe ruka, nicméně to hard podpis a brankářské legendy. NHL v dresu St. Louis Blues. Nádherný kousek. Century Momentos Glenn Hall. A poslední kousek je Artemi Panarin na insertu Gravitas. Tak jo, to si myslím, že bylo také slušný. Pecka, co by nás posadila na zadek, tam nebyla, ale myslím si, že hodně solidní boxy. Zase to stejný platí, člověk nemůže být zklamaný z takovýhle obsahu. Možná ten, chtěl jsem říct ten box s tím greckým, ale to zní divně, že box s greckým byl nejslabší. A tohle je asi taky fajn. Tak to byly 4 boxy Stager a včetně těchto karet, které vlastně přišly na přeprodej a na prodej. A vše přidáme do nabídky ještě s tímto videem. A nějaké karty dáme do aukce, většinou ty levnější, a nebo spíš to tak odhadnu, nebude to teďka všechno v aukcích od 25 korun, ale nějaké karty dáme dráž, třeba jména, u které víme, že třeba by šly hodně nízko, nebo naopak jména, která mohou být zajímavá, tak dáme do aukce třeba od nějaké ceny, tak aby se nám nějak ta investice do těch boxů malinko vrátila. No, tady z toho něco vyděláme, ale bylo by fajn, kdyby i vlastně z těch 4 boxů se vrátila větší část peněz, které jsme do toho investovali, a tím můžeme použít zase dále. Takže mrkněte na nabídku, karty budou buď za pevnou cenu, některé třeba za větší, můžete dát nabídku jiné ceny, a ty, které budou zajímavější, tak dáme do aukcí od nějakých počátečních cen, za které bychom je chtěli prodat. A my si dáme soutěž, která teda v měsíci červnu bude těch možností vyhrát méně, nicméně těch videí teďka bude více, takže to doženeme do konce měsíce, budete mít možnost hlasovat a vlastně u každého videa za odpověď získáte jeden hlas do losování. Minule jsem se vás ptal, jakou byste chtěli cenu, jestli jeden hobbybox, 2 plechovky nebo 3 blástry, a takže ještě zpracovávám tuhle anketu, dáme ji možná ještě i na sociální sítě, aby jsme dostali další data. A takže zveřejníme vlastně tu cenu, zveřejníme, až budeme losovat, nicméně bude to určitě něco zajímavého. A moje dnešní otázka zní, co vám nejvíce chybělo během těch 14 dní, kdy vlastně jsem nepřidával žádné nové epizody nebo nějaké pořady na náš YouTube kanál. Jo, jestli vám nejvíc chyběl showtel a 22 minut, nevím, jestli vám chybělo, to je většinou po delší době. A jestli vám chybělo showtel, breaky, balíčky nebo boxy případně. A takže co vám nejvíce chybělo, nebo jestli jsem vám chyběl já na obrazovce, to pochybuji, ale napište, co vám nejvíce chybělo, nebo nějaký klidně námět na další pořad. Já mám nachystáno, že bych vám ukázal nějaké top žebříčky toho, třeba co mám ve sbírce, nebo něco takového, zase to trošku oživí ten YouTube. Přeci jenom těch breaků je spoustu, jak amerických, kde to otvírají třeba ve velkém v těch crewbreaci, takže to vidíte pořád. Takže vidím, že třeba ty diskuzní, nebo to, kde se povídá o kartách, ty pořady jsou pro vás zajímavější, takže bych to rád směřoval tímto směrem. Nicméně zase ten show, kdy ty karty takhle ukážu, si myslím, že je fajn a reklamně to jako funguje, a že vlastně potom, co se ty karty zobrazí ve videu, tak se prodají na webu, takže to nemusí mít až takovou sledovanost nebo takovou reakci, jak jiná videa. Ale funguje to. Takže dejte vědět, co vám chybělo nejvíce, a já se na vás budu těšit zítra nebo pozítří u dalšího videa. A budeme toho aj dosti otvírat, vlastně by nám měli přijít Series 2 zítra. A přijede Danny z SC Tip, který má nachystaný baseball, boxy, které budeme otvírat, balíčkovou bitvu hokejovou, takže toho bude teďka hodně gold break, 22 minut, takže to budeme dohánět do konce června, já se na to těším, doufám, že i vy. Mějte se fajn, ahoj.
We'll be right back.